V hloubi hustého lesa, kde sluneční paprsky tančí na listech stromů a potůčky si prospěvují mezi kameny, žila skupinka lesních skřítků. Těmto malým bytostem se říkalo kvítkové a žili v harmonii s přírodou. Mezi nimi vynikal malý skřítek jménem Malva, který byl odvážný a vždy plný nápadů. Jednoho slunečného dne, když se skřítkové sešli na mítině, Malva předstoupila před ostatní a řekla: Přátelé, slyšela jsem o tajemném pokladu skrytém hluboko v našem lese. Co kdybychom se ho pokusili najít? Skřítkové se začali vzrušeně šuškat, někteří se usmívali, jiní se tvářili vážně. Nakonec promluvil starý skřítek Radan: Malvo, je to lákavé, ale náš les je plný nebezpečí. Musíme být opatrní. Pokud půjdeme, musíme se připravit. Malva přikývla. Samozřejmě, Radane. Připravíme se důkladně a půjdeme spolu. Přípravy trvaly několik dní. Skřítkové si zbalili potřebné zásoby, mapy, magické předměty a amulety na ochranu. Když nadešel den odchodu, bylo jich 12 Malva, Radan, Lípa, Fialka, Benonika, Kvíta, Pampeliška, Zuzanka, Zlatobílka, Tonda, Olivie a Petunie. Skřítkové vyrazili časně ráno, kdy se les probouzel do nového dne. Cesta je vedla přes staré mechy, podél tajemných jezírek a přes malé potůčky. Malva šla vpředu, oči na stopkách, hledajíc jakékoliv známky tajemného pokladu. Když slunce začalo klesat za obzor, dorazili k temnému lesu, kde stromy byly vyšší a hustší než kdekoliv jinde. Radan vztyčil ruku. Musíme být opatrní. Tento les je domovem mnoha bytostí, některé nejsou přátelské. Musíme tady přenocovat, navrhla Lípa, už je pozdě a nemůžeme pokračovat ve tmě. Souhlasili a postavili malý tábor. Malva přinesla suché dřevo a rozdělala oheň. Skřítkové se usadili kolem ohně a začali si vyprávět příběhy. Byli unavení, ale plní očekávání, co jim přinese další den. Ráno je probudilo jemné šumění listů a zpěv ptáků. Pokračovali hlouběji do lesa, kde narazili na starou, opuštěnou chatrč. Tady někdo žil, zašeptala Fialka. Možná tu najdeme nějaké stopy, navrhl Benonika a všichni začali prohledávat okolí chatrče. Uvnitř našli starý deník. Bylo v něm mnoho zápisků o životě v lese, ale také zmínky o pokladu. Podle těchto zápisků je poklad ukrytý za kouzelným vodopádem, řekla Malva vzrušeně. Musíme pokračovat. Vedeni zápisky z deníku šli skřítkové dál. Cesta byla čím dál náročnější. Museli překonávat husté křoviny, nebezpečné bažiny a prudké svahy. Avšak díky jejich odhodlání a spolupráci se jim dařilo postupovat vpřed. Jednoho odpoledne narazili na velkou jeskyni. Tady to je, ukázala Malva na mapu. Podle deníku musíme projít jeskyní a narazíme na kouzelný vodopád. Vstoupili do jeskyně, kde je obklopila temnota. Světlo z jejich luceren osvětlovalo cestu jen na několik kroků. Chodba byla úzká a klikatá, ale skřítkové postupovali statečně dál. Náhle uslyšeli tichý šum, který se postupně zesiloval. To musí být vodopád, vykřikla Kvíta. Zrychlili krok a za chvíli se ocitli před nádherným vodopádem, který zářil duhovými barvami. Voda padala do třpitivého jezírka a kolem létali drobní kouzelní motýly. Je to nádhera, zašeptala Zuzanka. Ale kde je ten poklad? Malva se zamyslela a pak přistoupila blíž k vodopádu. Podle deníku by měl být ukrytý přímo za vodopádem, řekla a začala opatrně prozkoumávat okolí. Nakonec našla malou skalní římsu, po které mohla vyšplhat za vodopád. Když Malva zmizela za vodopádem, skřítkové napjatě čekali. Po chvíli se vrátila s velkým úsměvem a v rukou držela starou truhlu. Našli jsme ho, zvolala. Skřítkové nadšeně otevřeli truhlu a uvnitř našli zlaté mince, drahokamy a starobylé magické předměty.
Bylo tam také mnoho starých map a pergamenů, které mohly vést k dalším pokladům a dobrodružstvím. Tohle je jen začátek, řekl Radan s úsměvem. Náš les skrývá ještě mnoho tajemství. S pokladem se skřítkové vrátili do své vesnice, kde byli přivítáni jako hrdinové. Jejich dobrodružství inspirovalo ostatní a ukázalo jim, že i když je cesta těžká a plná nebezpečí, odvaha a přátelství mohou překonat všechno. Lesní skřítkové pak žili dál v harmonii s přírodou, ale vždy s očima otevřenýma a srdcem připraveným na další dobrodružství. Malva a její přátelé věděli, že poklad není jen o bohatství, ale o zážitcích, přátelství a vzpomínkách, které na své cestě získali. Konec.